hele, Tomas hraje. Vážení diváci, vítejte u dalšího videa, já jsem Kea a dnes budeme hrát hru Build Battle s někým, kdo už dlouho se neobjevil na scéně Minecraftu. A je to pan Zadek, která, já z ní vidím jenom Zadek. Ano, vítejte u Minecraftu. To je tak hrozný, když to slovo říkám, ale na druhou stranu zase nebudeme hrát Minecraft jako Minecraft. Navíc já mám shadery, takže to vypadá jako kraj. To jsem plánoval tak dlouho. Dnes budeme s Tomasem hrát hru, která se jmenuje Build Battle, kde v podstatě dostanete téma, jedno slovo, podle kterého máte postavit takovou budovu z bloku, jakýkoliv, máte vlastně krát. Přesně tak, ten mod je naprosto jednoduchý, prostě dostanete nějaký motiv, nějaký slovo, nějakou věc, kterou musíte postavit a ostatní hráči po uplynutí nějakého time limitu, nevím kolik to je přesně, zkrátka dobře, prostě po uplynutí času, ty budovy hodnotí navzájem. Jo, takže pak máte hodnocení od špatného až po nejlepšího a Tomasovi dáme vždycky špatný hodnocení. To zrovna, já budu vždycky vítěz. A jdeme na to, naše téma je... Ještě nevíme, hra začne až za 4 sekundy. To pořád napínavý, co to bude, bude to Tomasova penis, není to Tomasova penis. A je to roller. To snad ne. Taky zrovna blbý téma trošku. Já nevím, z čeho se staví rollercoastery, ale myslím, že bych si měl ty koleje asi. Jo, koleje by byly dobrý, no. Ký vozíček tam nechám jezdit. No s TNTčkem vozíček, proč ne? Power draily. A já myslím, že jako cílem rollercoasteru v tomhle je udělat nějakou epickou jízdu, aby to jako nějaký efekt na lidi. Když přijdu a podívám se na to a řeknu si, wow, tak na to bych se poblil. Počkej, myslíš, že to má být epický? No, jasně. Aha, tak to, jako v každém případě to epický bude. Tak jak já to tady mám, počkej. 3 minuty, já jsem teprve začal. Oh. Jo, tohle to bude ta nejepičtější jízda, kterou si zažil. Dohodneme se taky tak, že si nebudeme říkat, čí je čí, budeme to zkoušet poznat, jo? Dobře. Ale myslím, možná to tam bude vidět, já nevím, jak to... Ne, není to tady psaný právě. Ah, zjistíš to vždycky až potom, co se to ohodnotí. Ze začátku vůbec nevíš, čí to je. Aha, tak proč ne? Tyjo, já jsem totiž rollercoastery nestavil Minecraftu, nikdy moc. Jo, ono to totiž se nemůže otočit, tak... já jsem se snažil dávat všude power traily i v zatáčkách, a teď jsem zjistil, že to nejde do zatáčky. Aha, no okay, jo, tak to je špatný. Ty to taky nevěděl. To je špatný s tebou. Počkej, kolik nám zbývá? Jenom minuta? Jedna minuta na celý tady to? No to snad ne. No jo, 1 minute remaining, právě to napsalo, oh shit. To je hrozně špatný. Já, jako ale vůbec nelíbí. Mně se ten vozíček potom ještě ani neprojede. Mně taky ne. 1 minuta, ty vole. Tak málo času na tak spoustu věcí. Tak málo času na spoustu věcí. Tak já nevím, já jsem ještě ani nestačil postavit tunel, ani jízdu smrti, ani nic takového jsem plánoval. Ty jsi plánoval něco takového. Já jsem plánoval jízdu smrti, že tam umřeš. Aha. No. To je o tebe. 30 sekund, bože. Tak počkej, já tady zapnu vozíček, ať aspoň něco tady je. Já budu s tím obráceně, ty. Co mám dělat? To ani to vůbec jezdí. Hej, počkej. Hej, jezdí to, je to dobrý, jezdí to. Mě to nejezdí. Mě to jezdí. Tak aspoň něco. Já tady ještě postavím takový bonus. Pomoc! Já potřebuji pomoc, pomoc, tady mi zapne, nebože můj. Ne, už ne. Stavit, už já jsem to pokazil, já jsem to hrozně pokazil. No dobře, máme tady teda budovy ostatních a tohle, my SRB, no to ne, to je hrozný. Čvej, když to je tak špatný, že tam ten muzíček ani nejezdí. On si do toho sednul a projíští se. Hej, tak lol. Já jsem dal, že my eyes are bleeding, to jako vůbec. Já jsem nestih hodnotit, tak mám bude mě my eyes are bleeding, normálně. Úplně ti z toho krácí oči. WTF? Dobře, tohle jste... Tohle to je rovnako. My eyes are bleeding. Krvácí mi z toho oči. My eyes are bleeding, normálně, to je hrozně špatný. No jasně. Ale já hlavně nevím, co je tvoje. Tohle není tvoje ještě. No a to poznáš jak? No, ty seš takový hračička, víš? Tady dáme takový meh. To je už, jo. Aspoň trošku to vypadá tak jak rolkost. Tak jsem zvědavý, jestli to fakt poznáš. Jestli mě tak dobře znáš. A tohle je to takový test, jestli se dobře známe. No, jo. No. Či by mohlo být tohle? No já myslím, že ty neumíš pracovat s vohníma, takže to určitě nebude tvoje. Ty jsi tak špatný, že já tomu dám meh. Tohle to je awesome, vole! Jak to? To je moje! Aha, já jsem si myslel, že jsi tak špatný, že neumíš s vohníma. Pardon, já to nestih, teda tak tohle by mohlo být tvoje. Máš bude mě meh. Tohle je tvoje určitě. Mám pravdu? No, ne, není to moje. Aha, ale jako trošku se to podobá je to tomu, okay, ale... To půjdám, tady za smrti je taková, to končí a tak umře člověk. Říkal jsi, že jsi nestihl to na smrti, ale máš tady schody, takže tohle je tvoje. Ne.
Ne? Hele, jestli budeš u každýho říkat, že to je moje, tak to vůbec nevím, jak to... Ale tohle v pohodě, je to takový OK, dal jsem. Já to bral mech. Že to bral mech? Já totiž nesítím přepínat mezi hodnoceníma. Kde to nesíš dodělat, to je my ass are bleeding. Tak tohle to je my ass are bleeding, přesně tak. Oh, my ass is bleeding. Hrozně nedodělaný. Moje, tady je, čuč, tady je nějakej Barry 34, moje. Třeba nás zná a dá nám ho velký hodnocení. To nevím. Tohle je tvoje! Tak jak špatný, jo? No jasně. Teď to není ani jízda smrti pořádná. Dalo satina i boj lebery. Co? Wow. Já jsem vybuchnul, co se... What the fuck? Failure. To bylo tak špatný, přijde, to bylo tak špatný. To asi všichni dali my hazard bleeding, že to bouchlo normálně. Jo, no. Jsem nevěděl, že se může stát. Já taky ne. My hazard bleeding. Jo, tohle, ale podívej. Tohle to je amazing. Tak jsem nestihl měnit hodnocení. Tohle to je amazing, protože já jsem změnil svůj názor. Tady je nějaký kokot. To seš ty. To je tvoje. Jo. To jsem já, jo. Já to nemůžu hodnotit, no je. Tak everything's awesome ti dám. A podívej, krásný jezdí, není to nádhera, to je zábava, jo. Everything's awesome, dal jsem, takže... Mou budovu. No, tak jo. Doufám, že vyhraješ aspoň. To bylo lepší, než to tvoje. Tady se mi hrozně líbí tady to, vidíš to? To. Takový ty schody takový, jak jdeš a nahoru. Já tomu dám, no, já tomu dám první hodnotu. Já jsem bral good. Wow, já jsem to nestihl. Já jsem mu chtěl dát everything is awesome, ale nestihl jsem to, tak pardon. wow! Ty krás. Tohle je dobrý, to je amazing. Máš víc vozíčku než já. To fakt, ale tohle fakt vypadá jak roller coaster. Dobře, tak dobrý. Já mu dávám. Wow, everything is awesome. Everything is awesome. Já se chci projet. Jo! Tam asi, já nemám žádný volný. Jedu! Vyhrál? On vyhrál! No vyhrálo tohleto! Wow, protože jsme tomu dali dobrý hodnocení. To si děláš srandu. Ale jo, tak jako je pravda, že to asi nejvíc vypadá jak rollercoaster zrovna. Já jsem druhej! Ty jsi druhej? Já jsem druhej. Bože můj, já jsem nebyl ani v nabídce. Já jsem nebyl ani tak... Já vůbec jsem byl v těch statistikách napsaný. Tak špatný jseš. Dáme si ještě jedno. Dáme. Já začne za... Chviličku. A dalším tématem jsou kytky. Kytka. Kytka. Ne, kytky. Jo, kytky. Kytky. Hmm. Tak to bude chtít trávu dát jako... To, ano, přesně tak, hodil jsem si tam trávu a já mám úplně úžasný nápad, kamaráde. Já taky, já vezmu bone meal, teď to bone meal obrotovej. Já taky. Změním svůj plán, abych tě porazil. Vůbec. Tohle to je ten nejoriginálnější nápad, který jsem mohl získat, takže já plánuju, že všude bude everything's awesome. Já víš, co já udělám? Co pa? Já tady postavím hřib. Tak kytka jako prase. Já tady udělám hřib. Ne, to nebude hřib, to bude mushroom, to bude machomurka. No, nádhera. Já tě fakt ne, prosím, počkej, až uvidíš něco hodně špatného, tak mu dej 8, protože to bude moje. Dobře. Já i ten moje kytka vypadá víc jako zámek, než jako kytka. Jo, jak to se mi vyplatí. Povedlo. To je dobrý, kejo. To je hnus. Já jsem náhodou moc spokojený. Možná ty to vylepšil tím, kdyby vzal ten MTčko, odbouchnul to. Jo, to se určitě vyplatí, kejo. Jo, tak já už to jdu jenom bojmírovat okolo. Jo, to já jsem udělal hnedka na začátku teda. Já nevím, jak to funguje totiž. ale ono už je totiž tím, že došel čas, víš. Je, to jako napadlo. Je, ale tohle je pěkný jako. Dobrý nápad. To se musí nechat jako. Tak jako ale dal dovnitř línu. A to je pěkný, to se mi líbí. No, tak to je everything's awesome. Awesome. To podle mě vyhraje, tohle vyhraje. A jo. Ne, vyhraje moje. Měl mě to napadnout. Ono to vypadá, ale to vypadá líp, než to moje. To je skoro jak to moje. Jo. Ale... Jsme stavili to samý oba. Já tomu dám good. Tohle není ještě tvoje, to je it's okay, dám. No, když říkám, vypadá to jako moje, tak... Kiki 10. Kiki to stavila. Kiki to docela ne. Tohle je tvoje. Ten mráček. Ne. Není moje, fakt ne. Jo, já tomu dám amazing kvůli tomu mráčku. To se mi líbí. To je pěkný. To je dobrý. Já tomu dám, no tak já tomu nedám nic. I am a fox. To je dobrý. Málo času na hodnocení, jo. Tohle je houba. To je houba. To je tvoje tohle. To je moje machomurka. A ten penis stříkající jako to taky tvoje, jo. Dej toho osam, dej dělej okamžitě. Osm, to je amazing, dal jsem tomu amazing. Já jsem to věděl, že to je tvoje. To je fakt kytka tohle.
Wow. Tohle je jak spíš creeper, ty vole. Nevím, to je to jako... není tvoje ještě. To je good. Ne, počkej, to je mech. Jako když mimozemštěni přijdou na zem a snaží se napodobit kytky. Nebo já nevím. Jo, jo. To je takový, no, to je taková panda, dvojice mimozemštěnů, co zrovna budou pravděpodobně za chviličku rodit. A tohle je pěkný. Takže rodit, jo, budou. No jasně, byli těhotný, jsi to neviděl to břicho. Tak to připušlo, tak. Tohle je pěkný. It's okay. Dám tomu okay. To ne, okay. dám tomu good. Ty jsi tak hodný dneska. Dují, to napsal. Když bys byl tak hodný na mě postavil. Potom. Tak a tohle to je už okamžitě everything's awesome. To už vidím od samotného začátku. Jo, co je tohle za kytky, sakra? Že mi z toho krvácí oči. Slunečnice, v Minecraftu jsou slunečnice. Jsou? Cože? To se otáčí za slunce, myslím. Fakt? Ja. Mm-hmm. To si nepamatuju. To když přibylo až potom, co jsi odešel od Minecraftu. Aha, tohle je tvoje určitě. To nemůžeš vědět. Padající kytka prostě. Tohle je Berryho, když je moje. Moje. Já to budám víc OK. Yeah, ne, dám mech, ty to je hrozný. Je to OK. Je to mech, to je hrozný. Takže ty budeš asi jako poslední. Já jsem vždycky, no. Tady někdo mě podobný napad jako ty. Ty hlavy na tom, ne? Jej, ty hlavy to okay. Je amazing, to je amazing. Vidíme svý život. Kiki 10, report. Good. Report. Mario, Sparta bro. Možná reportovali tebe za to. Je to možný, tak tohle je tvoje. No, tak jo, no, přiznávám se. Nebo můžeš tady odpálit, pojď. Já to rozvíkej. Já ti dám everything awesome. Oh, Akbar. Ne, nejde to. Hej, ale to by bylo zajímavý, kdybys to zapálil, to by bylo zajímavý ovšem. Lidi jsou tak zlí, jak to zkouší všichni odpálit. Ale jo, tohle by mohlo klidně vyhrát, se myslím. No, no, já myslím, že to první bylo nejlepší. No, první bylo dobrý, no, to... Tohle je good teda, je to good. Mě. Tohle je good, určitě. Tak je to květně náš. Hele, jsem tam. Tohle se mi líbí, to je good. Woo. Ocelo 27. Tak co myslíš, teď už tohle asi bylo všechno, co? Ještě ne? Je, tady měl někdo hodně podobný nápad jak já, ty jo. Ale to je kurva velký strom. Hodně podobný jako ty, jako neudělat vůbec nic. Ale tohle je hodně velký strom. Já jsem to udělal B za ten velký já kvůli strom. Já kvůli tomu stromu dám it's okay. Ten strom to zachránil jediný. Přesně tak. Tak. A vyhodnocení je? No. Jasně, že jo. A já jsem byl před tebou, what the fuck. Je, já jsem lepší jak ty. Aha. To, byl, to bylo kvůli tomu penisu, si myslím. Jo, jo. Epická stavba prostě. Oh, on mě nabral. Jdeme, Keo. Utíká se mnou někam. Zachraňte mě někdo, policie. Je. Hlavu, hlavu mým zatku. A mě tam byla sama. To jsem sakra nechtěl. A koukej, bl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 
ten na krávu. Tak na tu krávu. Kouká, jak na nás kouká. Krože nejde taky nabrat na nás. Asi jsme ji zainteresovali. Jo, ona jde nabrat. A jo, já jsem si říkal, kam zmizela. Ona jde na krávu, ty vole. To je hustý. A tak má bůl Tomas krávu. Tím bychom chtěli dokončit tento díl první. Přesně tak. Co vám líbilo, tak zapomeňte dát like a odběr a koment. Koukněte se na Tomasovo kanál, kde má spoustu super videí. Pokud jste na mém kanále. Ano, a pokud jste na mém kanále, tak zůstaňte na mém kanále. Uvidíme se u dalších dílů, u dalších videí. Napište, jestli máme udělat další díl a zatím. Adio. Okay. Se vám pomstím, jim hajzlové. Proč jenom já? Proč jenom já? Proč jenom já? Já jdu za tebou. Tak jo.